V dnešní epizodě vás vezmeme do Oderských vrchů k vojenskému výcvikovému prostoru Libavá a ukážeme vám dvě zajímavá místa. A naše dnešní putování začneme tady, v obci Kozlov, kde vstoupíme do vojenského prostoru Libavá, k prameni Odry. Kozlov najdete v Olomouckém kraji zhruba 10 km severně od Lipníka nad Bečvou. Z Kozlova k prameni řeky Odry vede červená turistická trasa. Parkovat je možné přímo v Kozlově, jen upozorňujeme, že vstupujete do vojenského výcvikového prostoru Libavá. Trasa k prameni Odry je dostupná pouze v pátek od 15. do 22. hodiny a o víkendech a státem uznávané svátky, a to vždy od 6. hodiny do 22. hodiny. V žádném případě nescházejte z trasy a nechoďte cestami, které jsou uzavřené závorami. V době výcviku v oblasti kolem pramene Odry bývá také uzavřen přístup k samotnému prameni závorou. Na tato omezení vás upozorňují varovné cedule téměř na každém kroku. Spolu s červenou turistickou trasou od Kozlova vede i naučná stezka u pramene Odry, na které se z informačních tabulí dozvíte informace o vysídlení obcí po zahrnutí oblasti do vojenského výcvikového prostoru, zdejší přírodou a také samotné řece Odře. Trasa z Kozlova k prameni je dlouhá něco málo přes 1,5 km a vede po zpevněných cestách a u pramene po povalovém chodníku. A tady ho máme, pramen řeky Odry. Ta má délku 854 km, z toho 113 km protéká Českem a vlévá se do Baltského moře u polského Štětína. Tento pramen ale není původní, který byl objeven v roce 1830. Na ten se podíváme později. Původní pramen totiž časem vyschnul a tak později bylo upraveno toto místo jako pramen řeky Odry a dnes zde stojí tento přístřešek. Nesmíme zapomenout, Odra má i horní pramen a ten je tady. Už trošku suchý. Přesunuli jsme se na sever od vojenského prostoru Libavá, kde navštívíme místo, kde kdysi byla ves Stará Voda. A budete se divit, je tady toho spoustu zajímavého. Bývalou ves Stará Voda najdete kousek od města Libavá východně zhruba 4 kilometry. Nachází se zde i parkoviště s dostatečnou kapacitou. První písemný záznam o Staré Vodě je z roku 1456, ve které zpočátku bydlelo české a německé obyvatelstvo. Později ale většina obyvatel byla německého původu. Počátek pravidelných poutí olomouckých minoritů do Staré Vody se datuje kolem roku 1500. Záměr vybudovat nové poutní místo vznikl již v 80. letech 16. století. Realizovali ji až však olomoucký biskup Karel II. Z Lichtenštejna Kastelkornu. Na konci 17. století zde byl postavený klášter řádu piaristů. Dokonce v něm působil i Jan Evangelista Purkyně. Začátek zkázy ale bylo na začátku druhé světové války a finální konec dokončilo až zahrnutí oblasti do vojenského prostoru Libavá. V letech 1690 až 1695 zde byla zřízena kolej školského řádu piaristů. Ti také vedli duchovní správu a úspěšně zde působili až do roku 1922. Po odchodu piaristů zde byli krátce redemptoristé a do roku 1930 benediktíni. Jen pro představu, v roce 1930 zde stálo 76 domů a žilo 345 německých obyvatel. Ranou pro obec se stal letecký útok ze 4. května roku 1945, při kterém vyhořel klášter a další domy.
V roce 1946 po odsunu německého obyvatelstva, které tvořilo většinové obyvatelstvo Staré Vody, Ministerstvo národní obrany slíbilo, že poutní místo může sloužit i nadále svému účelu. V roce 1949 se zde konala poslední pouť a komunistické vedení se rozhodlo celé území obce začlenit do vojenského újezdu, který měl sloužit potřebám armády. V letech 1949 až 1968 tu pobývala československá armáda. Po vstupu vojáků Varšavské smlouvy v srpnu 1968 vojenský prostor Libavá a Starou Vodu obsadila sovětská vojska, která zde působila až do roku 1990. V roce 1990 se oblast otevřela civilnímu obyvatelstvu. Po roce 2000 začalo docházet k postupnému zmenšování vojenského újezdu a v roce 2016 se od vojenského područí osamostatnila i obec město Libavá. Navzdory svému názvu, který slovem město začíná, je tak nyní jen obyčejnou obcí, tedy ani městem, ani městysem. A právě Stará Voda spolu s údolím Laského potoka spadá pod obec město Libavá. Co ale tady zůstalo a je revitalizováno, je kostel svaté Anny a svatého Jakuba Většího. A právě na kostelu, teda hlavně na jeho interiéru, je vidět, jak se československá a sovětská armáda na této stavbě podepsala, a to doslova. V 50. letech se rozhodlo o odvezení cenných památek ze Staré Vody do jiných kostelů. Po sametové revoluci v roce 1989 byl vypracován plán obnovy a v roce 1991 došlo k navázání na tradici místních poutí. Revitalizace kostela probíhá dodnes, a to podle finančních možností spolku, který se o poutní místo spolu s kostelem ve Staré Vodě stará. Kostel je volně přístupný veřejnosti. Na záchranu kostela a okolí můžete přispět i vy finančním darem či nákupem propagačních předmětů. Nutno ještě doplnit, že barokní poutní kostel byl vystavěn v letech 1683 až 1688 podle projektu švýcarsko-italského architekta Giovanniho Pietra Tencali. Dnes je kostel filiálním kostelem farnosti města Libavá a je chráněn jako kulturní památka. Je zde i částečně obnovený hřbitov, který byl založen v roce 1849. A za zmínku stojí i bývalé klášterní zahrady, po kterých zůstaly dnes jen zatravněné terasy. A kousek opodál najdeme královskou studánku spolu s kaplí svaté Anny. Barokní kaple svaté Anny byla postavena v letech 1699 až 1703 stavitelem Petrem Techetem z Budišova. V 60. letech 20. století byla kaple téměř zničena, roku 2007 byla ale znovu postavena a slavnostně otevřena. Mystické místo, že? Vy si nás přidejte do odběru, abyste nepřišli o další epizodu. Napište nám klidně do komentářů, jak se vám výlet líbil nebo popřípadě nelíbil, ale hlavně nezapomeňte, zase za týden se uvidíme na dalším výletě. Naschledanou.